Já ti musím odplodit, co děláš. Vem si jedno dítě. Golmanovi, jasný. A já jsem tu dávno do paní zemřel. Naučíš svoje ty svoj život na ňoj. Prvoj se loti, dáš lakost mesti. Na kojoj piše jedino ljubavi mojoj. Oči se te vide samo tvoje boje. I bude onaj osjećaj u meni. Da zauvijek te volim. Tvoja želja to je. Ja pjevam glasova ti samo meni. Nekaž hned na začátku, jo? Jednoduše to hra, jedno. Uraž! Ty hraj to nahoru. To chápete? Dobře. Balón nemáme asi, je venku. Balón je venku. Dobře. Je dobře. Oha. To je na vodě. Mám někdo šutnout. Hlavně se to zapomeň v kličku, vole. Zádamáš, jo, pravá ruka. Hoďo nabídka, nechoď do středu, pojď k lajně, kurva. To může překopnout. Na končení. První. Zadí. Můžeš, Robine, můžeš. Dobře. Pojď dolů, pod balón. Dobře, Robine. Pomalu, Kubo, pomalu, lidi, pomalu.
Pomalu, jo, vyčkej. Po klidu, jenom posouvej. Tak, a celý to posouv. Vendo, vendo. Co? Ne, Juri, pojď ve jen a nemer. Kurva. To na zem, udrž to, ten balón nahoře. Juri, jednoduše vzadu, půjdem nahoru, pak si to seberem. Pomož, Robi. Vendo, vystupuj. Pojď, Juri, rychle ještě mu. Osuň jeden, Robine, pojď do balónu. Čipo, reaguj rychle, ať nemůžeme zahrávat, klidu. Pojď nahoru, pojď ven, úplně. Využij to hřiště, pojď. Ještě. Můžeš jít až do vápna s tím. Co se tam má? Pojď, můžeš, pojď, pojď. Dobře, Boďo. Boďo, ale rychle, že ho? Pojď do balonu! Pomož Boďo, skutečně. Pojď se na líst, pojď nahoru. Pojď, pojď s tím, ať je hra. Juri, Gaupi, levá ruka. Gaupi, levá ruka. Koukám, jo, koukám. Tady, pojď dopředu, až narok na silu. Robi! Proč? Hoďo! Já šanci jim zase, vole. Pojď, hraj to nahoru. Juri, Juri, v klidu ten aut a hoď do vápna, tam je to nebezpečné, ne tady do nohy, aby to dával zpátky. Vůbec to nepřemýšlíte. Počkej si klidně s tím, ať si tam někdo, kdo mi přikryl balón na sobě. Zara, před, před! Pojď s ním, ale... Takže to nemá.
Nebo třeba poslouchal ze skupina, to už nevypadá. Nemůžeš říct ukazovat prsem, když jsi náběhu s ním. On stojí, už se ho nikdy nechytne. On ti musí říct, že ho nabírá. Sám! Že se tě to netýká. Ty tam musíš jít sprintem, kdyby propadl. Jo? Pojďme tu pělivě, přijde to! Přijde to! Pojď hlavy nahoru, jedem.
Vážně. Dejte brýsipa. Tome, Tome, pojď nahoru, když je to do kopce víc, jo? Ať nejde furt někde venku, tam jsou furt překopný balony přes ně, on je někde ven, na výletě. Boďo! Boďo! On se tě takhle odstrčí a ty už ani nevíš, kde je! Ty vole, koukej se na hráče, ne, vole, někde do přírody! Dělej, postav! Postav, Vády, můžeš! A dám dlouhej, pojď! Dám dlouhej, pojď! Stoj! Stoj! Beri, odražka, jo? Vendo, pojď do toho! Tam musí být někdo za váma! Ikole, ikole! Pojď do Vády, pojď! Pojďte, nebojte se! Jo, nevadí! Thank you.
Dobrá práce, vole! Nechoď do toho středu, pojď sem k nám. Bože, pojď sem k nám, víš, dolaň, nechoď těm hráčům. To může dát křížný balón do... Pořádba! Ano, máme ho. Výborně hrajou, výborně hrajou, výborně. Hoďo, v klidu, no. Tam je sám, místo aby jsme to celý posunuli, tak to nakopit. Přichází, nech to. Dáš jim balon zase, hrajou oni. To je myšlení. Pojď 11, bože, dojdi k němu, ať nemůže hrát. K němu, když 2 metry vodní, tak to je pozdě. Bojo, víc, jak máš prostor, to nechápeš. Ano, hoši, dobře, já tady když půjde, může větší prostor na to, kdy můžeš hrát, ty si kurva nechápeš. Ne, dělej, tady, tady, jo, Kuba. Jedna, zůstaň tady vzadu, když šel vašek pryč. A zavří ho, ať na tu lajnu. Tak se nevětším, tak Sam!
urně, pojďte dolů, ale Kubo, můžete být za balonem, jste na půlku, říkám, hrajeme na půlce. Nahoru, Gauby, pojďte nahoru, Gauby, tak... Gauby, pojďte ven, ať jdem, tak si to vylíš, Tome! Charlie, pojď nahoru na půlku, pojďte, kurva! Chcete hrát u nás? Pojď!
teda, jestli nemůže. Hoď to do auta, jestli nemůže. Ano, to je výborná práce. Ne, pojď mu do středu víc. Buď ho přeberte, to jak už říkáš. Tam seš na léně, ale sám bez nikoho, podívej. Charlie, musíte